Raz, dva, tři, pět, rameno teď. Raz, dva, točí, pět, šest, sedm. A raz, maravasy, podle šest, sedm, samotej, tunel šest, no. Všichni zkontrolují, že mají levou ruku někde na zádech nebo nejlépe mezi lopatama, jako partner, i partnerka tam má ruku, ale na partnerových lopatách. Pravou ruku má partnerka na spod a partner má takhle sněžku jakože volno. Všichni tak mají? Teď, národní strach, s krokem raz, levou nohou. Partner, tak si vytáhne a dá si loket jako co si ruce. Takhle, zvednu já zápěstí, naši obědě, dělám takhle opičáka a loket dám do ruky. No, to je on. Tak. A ten loket, když zvednete vysoko dostatečně, tak partnerka a i tu druhou ruku, když si zvednete vysoko, tak partnerka má pohodlnější. Čím když máte tu levou ruku, si to stalo, že si někdo pomoct. Aby partnerka nedošáhla, až půjde kolem mě a bude se já potáčet, pokoledat po tu ruku, jo? Raz, dva, tři, pět, šest, sedm. Se dotočím a ten karuselu a pokračuji jenom. Raz, dva, tři, zvedám ruku a dudle, co to je? A pod tu já si budu. Pět, šest, sedm. Ale pokud tam tu ruku nedostanete, můžete použít figl. Figl spočívá to, že nenáhodně ruku já jsem. Figlují. Ano? Jo, koliko. A teď ještě převádí partnerku. Raz, dva. Posun levou, tři, pět, šest, sedm. A počítaj očo, dva, tři, pět, šest, sedm. Točím se. Tři, pět, šest, sedm. Na ruku?